Ahoj, tady Pavel. Mezi projekty, které využívají technologii DDS, patří i projekt ROS2 a MikroROS. V tomto videu se na tyhle dva projekty podíváme blíže. ROS2 znamená robotický operační systém verze 2. A i když má v názvu operační systém, tak se nejedná o operační systém, ale spíš o sadu knihoven a nástrojů, které usnadňují vytvoření robotu. No a DDS je použitá pro komunikaci mezi částmi softwarovými těch robotů anebo mezi roboty navzájem. Tak, u ROS2 máme tři způsoby komunikace. Nazývají se topic, service a action. Takže topic, služby a akce. No a z pohledu topiků, tak prostě posíláme data pomocí Publish Subscribe, jak to známe, a vyšleme zprávu, příjemce ji přijme. Potom u služeb, tam vlastně využíváme request reply, způsob komunikace, to znamená, pošleme dotaz, dostaneme odpověď. No a u těch akcí máme navíc to, ty jsou stejné jak ty služby, ale máme u nich navíc to, že jsme schopni získat informaci o tom, v jakém stavu se to zpracování toho požadavku nachází. To se může hodit, opravdu tyhle tři způsoby komunikace se můžou hodit, proto to takhle v tom operačním ROSu 2 udělali. Ono to bylo i v ROSu 1. Tak, ROS 2 může běžet na počítači, nebo v robotovi, kterým je počítač, a na něm je Windows, macOS nebo Linux, v základu spíš Linux než Windows, a taky programuje se to pomocí C++ a Pythonu. Nicméně v robotech je mnoho mikrokontrolérů, který řídí různý senzory a motory. No a tak vznikl MikroROS, který má za cíl právě dostat tu funkčnost toho ROS2 na mikrokontroléry. No a to už je zajímavější, protože pomocí MikroROS je tak možné integrovat mikrokontroléry mezi sebou a vytvářet tak větší systémy, a které hlavně využívají jiné operační systémy. Což předtím bylo jako složitější, že? Integrovat mikrokontrolér s desktopovými počítačima, kde běží Windows a Linux. Tak, a MikroROS může běžet na mikrokontrolérech, který mají operační systém Zephyr. Ten byl mimochodem označen Google a Facebook, do něj vstoupili jako platinoví partneři do tohle open source projektu, takže tam si myslím, že se máme na co těšit. Potom to je FreeRTOS a NATX. Tak, MikroROS tak umožňuje komunikovat s ROS2 systémy, anebo i s ostatními systémy, které využívají Data Distribution Service. Jak je to možný? Je to možný tím, že MikroROS komunikuje pomocí DDS XRCE, to znamená DDS pro velmi omezená zařízení, a tenhle ten standard je kompatibilní s technologií Data Distribution Service. Proto to je možný. Takže jsme schopni komunikovat mezi mikrokontroléry a dalšími systémy. Jednoduše. Což je úplně fascinující, že jsme schopni prostě komunikovat s malýma mikrokontrolérama, kde běží prostě malý FreeRTOS, Zephyr nebo NATX a na druhé straně Linux nebo Windows. To je paráda. Jestli vás zajímá víc ten standard DDS XRCE, tak se podívejte na mý předchozí video, kde jsem zmiňoval ten standard, bylo to myslím video komunikační protokoly pro autonomní zařízení v Industrial IoT. No a jestli vás zajímá víc technologie DDS, tak se mnou neváhejte spojit. Ahoj.